Dobrý den, dovolte, abych vám v následující prezentaci představila ilustrace k titulu 100 básní Svět staré japonské poezie, který jsem přeložila, opatřila komentáři a výběrem ilustrací. Jsem tedy jeho autorka, jmenuji se Helena Honkopová. Tuto prezentaci předvádím u příležitosti křtin knížky, kterou vydalo nakladatelství Dharmagaya v roce 2020 a křtiny proběhly v japonské restauraci Miyabi v Praze až 27.5.2021 kvůli covidu. A Zoom, který byl jedinou možnou formou prezentace této knížky, mi umožňuje shrnout jakýsi pohled na způsob ilustrování japonské poezie letem světem během 8 staletí nebo dokonce 9 staletí od doby vzniku básní, které překládám. A tuto knihu provází celkem 140 barevných ilustrací a já v následující hodině vám představím určitou typologii v průběhu staletí obrázků, které poezii japonskou provázely. Sbírka 100 básní pokrývá 600 let vývoje japonské básnické formy waka od 7. do 13. století a zahrnuje 100 básní od 100 básníků japonsky Hyakunin Isshu. Je to kanonická sbírka japonské poezie, kterou zná z paměti bezmála každý Japonec. Kdysi v roce 1236 ji z 1005 verší waka, zařazených do tzv. Císařských antologií, vybral jako 100 svých favorizovaných básní slavný básník a literární kritik a teoretik Fujiwara no Teika v poustevně nahoře Ogura v Kyotu. Já v úvodu a v doslovu uvádím dalších 115 básní jako příklady slohového vývoje této formy, zvané také krátká báseň, tanka či píseň uta. Tato základní forma japonské poezie, 5 verší o 31 slabikách se závazným veršovým schématem 5, 7, 5 a 7, 7 slabik, nesla v Japonsku snahu o básnické vyjádření v kategorii subjektivní přírodní liriky od starověku až vlastně po dnešek. Ukázky japonských básnických principů jsou přiloženy z četných císařských antologií zvaných Shokusenshu, kompilovaných z dobové tvorby u dvora, u císařského dvora rozuměj, například samotného císaře přibližně každých 50 let mezi 10. a 15. stoletím. Jako příklad takového 5 verší vám budu citovat jednu báseň od šoguna Sanetoma. Abyste pochopili, že i na tak krátkém útvaru, jako je 5 verší o 31 slabikách, může dojít k určitému myšlenkovému obratu, protože uprostřed básně bývá cenzura kire, takže vznikají vlastně 2 sloky s myšlenkovým obratem někde v tom úzkém pase. Kéž by svět trval a my uměli nehynout. Krajina moře. Pohleď, jak rybář vleče svou bárku mělčinou. To je básen číslo 93 z té sbírky 100 básní. Shogun
třetí šogun rodu Minamoto, mladičký Sanetomo se při výletu k moři zadíval na rybáře, kteří vlekli své čluny a byl tak tou krásnou scenérií uchvácen, že složil báseň, ve které vyjádřil svou touhu žít věčně. Bohužel ho zavraždili, když mu bylo pouhých 28 let, úkladní vrahové vedení jeho bratrancem na schodišti svatyně Hachimangu v Kamakuře, kde tehdy sídlil šogunát. A ačkoliv byl velmi talentovaným básníkem, je jediným básníkem z kasty vojáků, samurajů v této sbírce, která jinak předkládá básně samotných císařů, císařských princů a princezen a šlechticů, kteří byli rozděleni do 9 tříd podle svých hodností u císařského dvora. Šlechta, která se zabývala v éře Heian mezi 8. a 13. stoletím komponováním poezie jako svou každodenní praxí, byla rozdělena do 9 tříd a ještě těch 9 tříd do vyššího a nižšího ranku. A v hierarchii u dvora probíhal ostrý boj mezi jednotlivými básníky. Básníci se střetávali v básnických kláních zvaných utávace, kde vždycky proti sobě soutěžila pravá a levá strana. A výhlasný básník dělal rozhodčího nebo sudího těch soutěží a zadával témata na jednotlivé básnické vlastně kapitolky nebo na jednotlivá kola. A výsledky té soutěže básní se vždy zapisovaly a z nich se postupně zrodila japonská estetická norma, japonská básnická kritika a teorie. Básník Teika, kompilátor sbírky 100 básní, byl jedním z nejvíce oceňovaných a uznávaných teoretiků a kritiků básní Waka, neboli japonských básní. Zastavme se krátce u obálky knihy, která vychází z tohoto krásného paravanu zvaného Biobu a je na něm javor momiči s rudými listy, na kterém jsou zavěšeny proužky papíru Tanzaku s kaligrafiemi básní Waka. Je to levá část páru šestidělných skládacích paravánů Biobu od dvorského malíře Tosi Mitsuokiho, namalovaných jako věno manželce císaře Go Mizunoo z roku 1670. A pochází z fondu Art Institute of Chicago. Je to teda hlavní obrazové motto celé knihy. Zde vidíme idealizovaný portrét až z roku 1820 kompilátora sbírky 100 básní Hyakunin Isshu, výhlasného básníka a teoretika Fujiwara no Teiki, japonsky čteného taky jako Fujiwara no Sadaiye, který žil mezi lety 1162 až 1241. On tady sedí u stolu a jakoby komponuje tu svou slavnou sbírku Hyakunin Isshu, ale vidíme za ním dobový nesmysl, pilíř knih. V době, kdy žil Teika, se zapisovaly básně na dlouhé horizontální svitky papíru,
které se rolovaly zprava doleva do ruliček. Ta prezentace má přibližně hodinu a je takovým jakoby průvodcem ilustrací básní Waka, nebo Uta, nebo Tanka v japonské tradici a nazvala se mi 100 básní v obrazech. Předcházím takovým shrnutím toho, co dále uslyšíte. Kaligrafie neboli krásné písmo byla vepsaná na ozdobený pruh papíru a byla sama o sobě estetickým výtvarným gestem. Kaligrafie byla odrazem krásné duše a samotné to písmo bylo natolik půvabné, že stačilo k vyjádření toho poetického přesahu té básně. Papír, na kterém byla vepsána kaligrafie tuší, už od 10. století často dekorovala podmalba z nástřiky zlata a stříbra. My se u těch typů zastavíme. Od 12. století se básně začaly provázet dvěma typy ilustrací. Byly to buď to Kasen E nebo Uta E. Ty Kasen E to byly obrazy básnických géniů, obrazy básníků, portréty sedících básníků a básnířek, stylizovaných do trojúhelníků, se znaky hodnosti u dvora v obřadním dvorském rouchu. Kasen E doprovázejí veškerá další vydání jako Ninishu a hlavně karetní hru, která se na základě této sbírky vyvinula. Uta E, to jsou obrazy obsahu básní, jsou to ilustrace výjevů popsaných básní ve stylizaci japonského slohu, kterému se říkalo Yamato E. Yamato byl starý název pro Japonsko. V něm vidíme vždycky ze šikmého nadhledu zprava nad krajinou či palácem pohled z výšky, ptačí pohled, umožňující nahlédnout za stěny v diagonální kompozici se zjednodušenými figurkami dvořanů a dvorních dam, básníků, básnířek či mnichů a buddhistických hodnostářů. Oba typy obrazů, obrazy básníků, ilustrace motivů básní, zůstaly s poezí Waka spojeny až do dneška. Ale od 18. nebo od konce 17. století, kdy vznikl takzvaný plebejský tisk ukiyo-e, neboli obrazy prchavého světa, prodělali tyto původně dvorské obrazy další stylistický vývoj, který postupně v té uzavřené tradici sledoval vývoje k manýrismu. Od 17. století se začal vyskytovat další typ obrazů, kterým se říkalo mitate e, kdy se obrazy té staré dvorské kultury spojené s poezií modernizovaly a byly to jakési obrazové parafráze a moderní variace na staré básně. Figury básníků zde sloužily jako módní žurnály a věšely se na ně šaty, kimona s novými vzory a česaly se jim účesy podle poslední módy. Byly to teda staří básníci v moderních kimonech a v moderních interiérech. Daleko nejsložitější jsou však ilustrace typu nadzorae, což jsou paraboly. Jsou to jakési obrazové hádanky se záhadnou vazbou na tu původní báseň. Od 19. století se vyskytovaly ve velkém množství na levných grafikách
které si kupovali obyvatelé měst. Byly to jakési obdoby kvízů či luštění křížovek s tajenkou. Nyní se budeme jednotlivým typům postupně věnovat. Takto vypadá takzvané ženské písmo od Nade, kterému se začalo později říkat Kana, propůjčené písmo, protože vlastně čínské písmo bylo zjednodušeno podle japonských 50 fonémů a začala se zapisovat foneticky takto jednoduchou formou. Na rozdíl od čínštiny, která se vždycky vpisovala do pomyslných čtverců a každý znak byl oddělen, se japonské písmo elegantně spojovalo do sloupců a vynikalo právě jednoduchostí, elegancí a tím, že ho mohly psát i ženy, jak bylo jednoduché, tak se začalo používat teda hlavně pro intimní literaturu, pro poezii, pro nejrůznější vyprávění, které v té nejstarší době se pisovaly právě dvorní dámy, které byly nesmírně vzdělané. Zde na tomto fragmentu, který pochází ze sbírky Wakan Roeishu, jež vznikla již v 11. století, ale tento rukopis je ze 14. století z období Muromachi. Je báseň od Arivara no Narihiri, což byl japonský milovník, velká japonská postava, básník z 9. století, který se stal hrdinou notoricky známých příběhů z Ise Monogatari. A jeho slavná báseň zní Yono nakani taete sakura no nakari seba haru no kokoro wa nodoke karamashi. V překladu: Sakury, kéž byste zmizeli ze světa, to by mé srdce zůstalo klidné až do léta. Básník se zde vlastně zlobí na sakury, protože už v tom 9. století byli lidé jejich krásou tak okouzleni, že jim vzala veškerý duševní klid. Zde máme ukázku takzvaného ashide, což je rákosové psaní. A nad touto ukázkou, která je rovněž z přepisu té sbírky Wakan Roeishu z 12. století, si řekneme, jak se vlastně do japonské obrazové plochy vstupuje. V Japonsku se psalo ze zhora dolů a zprava doleva, tak jak se rozvinovaly ty svitky papíru. A ten přirozený vstup do japonského obrazu je teda po takové pravolevé sestupné diagonále. Na tomto fragmentu krásně vidíme, jaký je rozdíl tedy mezi tou elegantní japonštinou, každá báseň tady má dva řádky, a mezi daleko složitější čínštinou. Tohle jsou čínské básně, japonské básně. Wakan Roeishu je sbírka, která předkládá japonské a čínské básně určené k recitaci. Ta recitace byla zpěvná, podobala se písním. Ashide znamená, že na pozadí jsou teda namalovány různé rákosy, je to rákosové psaní, a některé ty znaky mezi nimi úplně zapadají, nebo dokonce i ty lístky toho rákosí nahrazují některé z těch znaků. A tak splývá vlastně písemná a obrazová forma v jeden řád. Toto je další kaligrafický skvost, který předkládá báseň od Minamoto no Shigeyukiho. Typické ashide, vidíme zde opět rákosí, loďku, která je
zakotvená v rákosí v jakémsi proudu řeky, nad kterým letí ptáci, a do toho jsou překrásně kaligrafované znaky, rozsypané tedy básně, zde je podpis básníka. Je to národní kulturní poklad, který pochází už z počátku 12. století a je uchován spolu s dalšími 36 listy, takzvaných 36 básnických géniů v klášteře Nishihonganji v Kyoto. Poslední ukázka kaligrafie je až ze 17. století a vidíme, že ta úcta ke kaligrafii přetrvala po mnoho set let. A formát šikishi, ten čtvercový, je zde vlastně montován v překrásném brokátu jako vzácný estetický předmět. Ten rukopis patřil jednomu ze slavných kaligrafů ze 17. století. Byl to otec slavného malíře Ogata Korina, Ogata Soken. A zde je teda jeho jméno. A zde je jméno básníka Fujiwara no Ietaki. A údaj, že ta báseň pochází z cyklu jeho osobních sambásní. A zde je text té básně, která zní Chigiri nedo Hitoyo wa suginu kiyomigata nami ni wakaruru Akatsuki no sora. A v překladu zní: tu noc jsme prožili na pláži v zálivu Kiyomi bez přísahy. Na mraky, I'm sorry, na nebi mraky zářily, když slunce vyšlo nad vlnami. Tento překrásný kaligrafický obraz pochází z fondu Metropolitního muzea v New Yorku. V každé době vznikaly takzvané sampitsu, tři slavné štětce, a právě básně kaligrafované slavnými kaligrafy sloužily jako vzory, učebnice pro kaligrafii a lidé se podle nich učili krásně psát. A nyní se podíváme už na ty nejstarší ukázky toho, jak se ilustrovaly básně, portréty jejich autorů, básníků. Buď to vždy, základem toho japonského malířství vždycky byla tenká, ohebná, tušová linka. Vlastně používalo se to též náčení jako při psaní kaligrafie. A ty nejstarší obrázky byly čistě tuš na papíře, často provázené teda kaligrafií, a nebo se ta obrysová kresba figury vykrývala barevnými pigmenty, jako to vidíme zde na portrétu básnířky Ise z 13. století. A tomuto typu se řeklo hakubioe, neboli bílá malba. Vidíme, že dvorní dámy, které byly zároveň básnířkami, se často spodobovaly ze zadu. Důležité na nich nebyla tvář a její rysy, ale to nádherné 12-vrstevné roucho, kterému se říkalo junichitoe, a ty dlouhé rozpuštěné vlnavky vlasů. Zde je básnířka Tango ze svědků ze soutěží básní, kterým se říkalo Utaawase, kdy se scházela levá a pravá strana a na stejné téma skládali báseň, a básník rozhodčí té básnické soutěže
určil, jestli je lepší ta z pravé nebo z levé strany soutěže a ty výsledky se zapisovaly a proto víme hodně o tom, za jakých okolností se básně komponovaly. Je důležité říct, že u toho Hejanského dvora, to znamená u císařského dvora v hlavním městě Kjótu v době Heian, která se datuje mezi lety 796 a až 1192, vznikaly tyto básnické soutěže na základě všeobecné obliby poezie, která hrála velkou roli v každodenním životě básníků a dvořanů. Když se podíváme na ta dáma, se podobá vlastně jakémusi motýlu osazenému na květině, ale samotní dvorští hodnostáři, příslušníci té císařské šlechty, kuge, byli většinou komponováni do trojúhelníku, vždycky měli na hlavě klobouk dvorský eboshi, který zároveň vyjadřoval jejich postavení mezi devíti hodnostmi u císařského dvora a v rukou často drželi i úřadní destici, která byla znakem jejich úřadu. A buď to byly umístěni do prázdného prostoru, nebo na tatami. Takové figuře se potom říkalo agedatami kasen e. To samotné slovo kasen znamená básnický genius a e je obraz. Zde nalevo vidíme toho prvního šoguna z rodu Minamoto Yoritama ze začátku 13. století a vpravo je imaginární básník, portrét básníka Fujiwara no Teiki, toho kompilátora sbírky Hyakunin Isshu, a tento portrét pochází ze 14. století. Oba dva ty obrazy jsou z fondu Tokijského národního muzea vzácné památky. Nejenom tito význační muži, ale i všechny ostatní figury, které doprovázely teda jednak texty o jejich básnickém pozadí a jednak kaligrafie básní samotných, jsou ilustrovány nebo se ve fragmentech zachovaly už ve 13., 14., 15. století. Zde je fragment takzvané Fujifosabon Sanjuro Kasen. Je to opět básník Arivara no Narihera a ta jeho ikonická báseň, kterou jsme si říkali už na začátku. Sakury, kež byste zmizeli ze světa, to by mé srdce zůstalo klidné až do léta. Zase trojúhelník. Krásné písmo. Typické kasen-e. Ten způsob spodobování dvořanů, básníků, kdy žádnou roli nehrála tvář nebo její výraz, ale vždycky kompozice té figury samotné a u žen zejména teda ta překrásná barevná skladba jejich složitých rouch se zachovala po celou japonskou tradici a japonská poezie waka se velmi často právě ilustruje těmito sedícími figurami. Vidíte, že ta tvář je velmi zjednodušená, je to poloprofil, vysoko namalované obočí, znak dvorské šlechty a dvě čárky pro oči, malý háček pro nos. Tomu se řeklo Chikime Kagibana. A tady ty dvě básničky Nakatsukasa a Kudai no Kimi namaloval císařský malíř Tosamitsu Nori
na začátku 17. století a tu kaligrafii k tomu přičinil slavný Konoe Nobuhiro. Dva ty obrazy jsou z fondu British Museum. Důležité je, že nebyla opět tak důležitá tak tvář jako ten pohled ze zadu. Strnule sedící básníci Cassene se už od 17. století začaly pohybovat. Dámy se spodobovaly jako stojící ikony v ladném prohnutí luku. Kváře pozvolna ožívaly do výrazu a nabývaly portrétních rysů. Tady můžeme srovnat dva portréty nejkrásnější ženy Onono Komači ze 17. a 19. století. Krása oděvu ale zůstávala hlavním akcentem obrazu. Zde vidíme tzv. Mikaeli Beach, odvrácenou krásku, což je jiný typus od té krásky prohnuté jako luk. Protože vidíme krásku sice prohnutou jako luk, ale zezadu hlavně na ní opět jsou ta krásně komponovaná roucha a vlnovky jejich dlouhých rozpuštěných vlasů sahajících až na zem. Protože pohled zezadu na krasavici byl daleko více erotický než pohled na samotnou její tvář. Mikaeli Bijin je typus, který vydržel v japonském umění až do současnosti. A tady se dostáváme už k prvním dřevořezům. Ty první dřevořezem tištěné knihy pocházejí z počátku 17. století. Toto je takzvaná Sagabon, knížka vydaná v části Kyoto zvané Saga. Pochází asi z roku 1608. A je to ilustrace té u nás velmi proslulé básně, která je motem slavné sbírky překladů verše psané na vodu, které spolu stvořili Vlasta Hilská a Bohumil Mathesius už v roce 1942, vyšla poprvé v roce 1943 a poté následovalo 17 dalších vydání. Je to daleko nejznámější překlad japonské poezie u nás a bylo to šťastné spojení teda vědkyně a básníka. Ta báseň velmi proslulá zní. Marné je na vodu plynoucí psát, písmena začnou tancovat. Mardější ještě je na duši psát, muže jenž nechce tě milovat. Velmi blízko k předchozí ilustraci je takzvaná Koetsubon, knihy tištěné z kaligrafii slavného kaligrafa Koetsu, Hon Ami Koetsuba. Tahle kniha je z roku 1610. Pochází z Britského muzea a patří k těm nejstarším knihám tištěným z dřevěných bločků. A je typické, že už v těch nejstarších knihách se vydávaly právě sbírky, jako bylo 100 básní, anebo sbírka 36 básnických géniů, Sanjuro Kasen a jiné notoricky známé sbírky básní. A vždy je zdobily teda ty trojúhelníkové figury takzvaných Kasen a Kasen E nebo Kasenga. Tady bychom ani nedovedli odhadnout, že tato dvojice teda básníka a básnířky pochází až z konce 19. století, protože ten týž typ, který vznikl kdysi v tom 12. století,
se tradoval po dalších 700 let až do století 19. Toto je Taitoova sbírka 100 básní, která vlastně reprodukuje to staré téma Kasenga na Age Tatami, na Tatami. Ale my se ještě podíváme na to, že už v 17. století vlastně vznikla kolem té sbírky Hyakunin Isshu sada karet. A byly to vlastně 200 karet, kde první stovku zdobila vždycky Kasen-e ilustrace a druhá karta k tomu byla jen poslední dvojverší, kde byly kaligrafované posledních 7 slabik té básně, která zde byla celá. Básník na té soutěži, na té karetní hře recitátor, nejdůležitější básník, vždycky z té úplné básně začal přečítat první verš, zatímco soutěžící seděli nad s tou sovkou karet vyloženou na tatami a jakmile zaslechli první vlastně verš té básně, tak měli k tomu dohledat ten zbytek té básně a kdo byl nejrychlejší v tom dohledávání a získal nejvíc těchto obyčejných karet, tak vyhrával v té soutěži. Ta hra byla nesmírně populární, pomocí jí se lidé učili těch 100 básní nazpaměť a toto je teda ručně malovaná sada karet, která se dávala většinou nevěstám jako věno v takových ozdobných lakových krabičkách a toto už je levné tiskem, dřevořezem barevným tištěné vydání, kde 4 archy po 25 básnicích dávali dohromady celou stovku a na dalších 4 arších byly natištěny jenom ty poslední 2 verše básní po kire. A lidé si to mohli rozstříhat a nalepit na kartičky a hrát s tím také. Tady na té další ilustraci vidíme takové zvláštní vydání, které pochází z roku 1978 a je to moderní sada karet, které jsou tištěné už barevně přes šablony a zde je nahoře taková stylizovaná kaligrafie a jsou tam jména básníků zachycená a první verš básně. A je to z doby, kdy teda po 750 letech opakování té sbírky Hyakunin Isshu už zná celý obsah té knihy většina Japonců zcela bezpečně nazpaměť. Takhle vypadá dnešní komerční vydání v obyčejné krabičce s tištěnými figurami Kasen-e a s těmi posledními verši. Taková krabička se dá koupit za pakatel v každém papírnictví a hry v karty Utakaruta se většinou hrají na nový rok, kdy je trošku času. Dostáváme se k těm obrázkům, které už nejsou Kasen-e, ale Mitate-e, i když z Kasen-e vycházejí, a to jsou ty moderní parafráze. Zde vidíme slavnou báseň o hoře Tsukuba v ilustraci od Hishikawy Moronobua, na které sedí císař Yozei In a sní o této dívce. Ale oba dva už jsou oblečeni do nejnovější módy šatů z éry Genroku s těmi velkými výraznými vzory a s vlasy svázanými do copánků.
A ta ilustrace pochází z nového vydání, které se jmenuje Furyu Sugata Yakunin Issu z roku 1695, kdy vlastně se lidé, obyčejní lidé z města, měšťané, řemeslníci a obchodníci mohli naučit celých 100 básní pomocí velmi levných vydání v knižní formě. Báseň od císaře Józej In zní: z vrcholu hory Tsukuba padá proud řeky Mina. Rostoucí lásku připomíná, jak mohutní a plyne do údolí. Od roku 1765 se vedle toho černobílého dřevořezu tištěného z jednoho dřevěného štočku začalo, a často také ručně kolorovaného, začalo tisknout z více těch štočků, někdy z 5 až 16 štočků řezaných pro jednotlivé barvy, a vznikal soutiskem takzvaný brokátový dřevořez, kterému se říkalo Nishikie. Zde vidíme prvního malíře, který začal své malby tisknout v Nishikie v brokátovém tisku. Jmenoval se Harunobu a ty nejstarší pocházejí z roku 1765. On umřel už v roce 1770, takže se po něm nezochovalo toho příliš, ale některé ty obrázky jsou přímo magické. A ačkoliv na nich není jediný nápis, tak jsou to zjevně odkazy na starou poezii. Tady vidíme dívku, která se přikrývá ve sněhu hlavu rukávem a kráčí přes řeku. A protože kolem je šedivé smrákání a všude kolem teda leží vysoký sníh, tak je úplně jasná asociace na báseň, která zní v překladu: zasním koně a netuším, kde složím na noc rukávy. U brodu Sano vidím jen zasněžené stmívání. Tu báseň, která je vlastně jakýmsi obrazem bílé na bílé, složil samotný Fujiwara no Teika a patří k těm proslulým takzvaným monouta, ornamentálním básním japonské tradice. Vidíme, že ten Harunobu maloval takové velice tenké, křehké krasavice, téměř průsvitné, a zde už je báseň vypsána a ta báseň zní: když padne noc a vítr zedme vlny řeky Saho, zmatení kulíci pláčí a hledají své druhy. Vidíme tady kurtizánu opět ve sněhu s malou slučičkou, jak kráčí za svými klienty a otáčí se trošku smutně po hejnu kulíků, protože kulíci, vodní ptáci, byli symbolem manželské věrnosti a partnerské družby. A je to jakýsi, právě v tom je teda pikantnost toho mitate, toho moderního příměru, je to nostalgické ohlédnutí teda kurtizány prodejné dívky po ideálu manželské věrnosti. A tady opět vidíme dvě zcela moderní dívky, ty průsvitné křehoučké víly od Harunobua, které si čtou paní a její služka v moderním oděvu jakési milostné psání, a k tomu je báseň, kterou jsem schválně nechala s těmi otazníky, aby bylo jasné, že se to nečetlo tak zcela snadno. A ta báseň je pochopitelně milostná, protože jde o milostné psaní a patří do
fondu Jakunin Ishu jako číslo 44 od Fujiwary a Satady a z ní. Nepoznat tě, tak dosud nevím, jak chutná láska, nesnesitelný osud, touha po naplnění. A tady se z toho mýta z té modernizace těch slavných básníků dostáváme k další poloze, k poloze podobenek, kdy teda ten básník nejenže se dynamizuje, rozpohybuje, začíná zabírat různé pozice a je oděn sice do dvorského šatu, ale ve velice dynamickém provedení, tak navíc začíná mít i portrétní rysy. Ta jeho tvář začíná mít výraz. A těm podobenkám se řekne nise e, podobenky, portréty. A tento krásný obraz zamyšleného básníka, který hledí někam nahoru na měsíc s tím typickým vějířem v ruce, zní: letní noc se rozednívá dřív, než večer potemní, v kterém z mraku odpočívá měsíc po tak dlouhém dni. A vidíte, že i ta báseň je krásně kaligrafovaná, zde je jméno básníka Kiyovarano Fukayabu. A tady je Natsunoyova Mada yoi nagara akenuru wo kumo no izuko ni tsukiyadoruram. Takže ta báseň byla v přednesu takhle kratička, ale vyjadřovala velmi hlubokou náladu. Tato verze Hyakunin Ishu, která se jmenuje 100 básníků v brokátovém útku z východu. Jsou to teda ty brokátové barevné listy, které se dělají na východě v městě Edo, nynějším Tokiu. Tu ilustroval Katsukawa Shunsho, jeden z nejnadanějších kreslířů té doby. A mně se ty figury z téhle verze vydání toho Hyakunin Ishu líbily tolik, že jsem do knihy zařadila až 35 ukázek z této jediné knihy, většinou teda z fondu Metropolitního muzea v New Yorku. Tady vidíme další dva listy z této knihy. Vlevo je Arivara Narihirana, můj známý milovník z 9. století a jeho báseň z Hyakunin Ishu 17, která říká: sami bozi v bájném věku neviděli to, co já. Jak to říká tata proudí rudým listím oděná. To je také Monno Uta, ornamentální báseň, velmi proslulá, kdy se říká tata nebo tata před očima výletníků v době rudých momiči proměňovala v proudící rudý brokát. Vidíte, že ten slavný krasavec Arivarano Narihira zde má velmi zamyšlený výraz a je v loveckém rouku Jaginu, má toulce na zádech šípy. Je to teda takový jakoby bezprostřední detail nebo obrázek toho básníka. A tady vidíme ještě daleko živější obrázek, kdy slavný Daisoujo, arcibiskup Jien z kláštera Enryaku-ji, sedí k nám otočený zády jako kurtizána a ukazuje nám to svoje pozadí jako nejkrásnější z žen. Ale ta báseň je opravdu vážná církevní báseň a říká: rukávy kutny, duchovní černí zbarvené,
do šíře rozevírám, abych v nich ukryl smutný svět, na něj se z výše hory dívám. Tou horou se zde myslí hora Chiyidzan, která střežila Kyoto ze severovýchodu, a mluví se zde opravdu o černém rouchu a Šunšo se klidně dovolí s tam udělat takový mondénní oděv vybarvený červeně. Ta knížka Jakunin Išu v jeho podání má černotérii. Tady vidíme básnířku princeznu Šikishi, opět Šunšoha, a vedle vidíme velmi podobně komponovanou básnířku, která byla považována za patronku básnířek, Waka Sanjin, jedno ze tří bohů poezie, princeznu Sotohori z 5. století. A vidíme, že ta princezna Sotohori je modelována podle této slavné císařské princezny Šikishi básničky v té knize ilustrací Jakunin Išu od Kazukawy Šunšoha. Ty paralely jsou zde úplně zřejmé, je to opět ta podoba luku. A nyní budeme pokračovat v tom, jak se ilustrace vyvíjely dál do různých dalších typů. Už na konci 17. století se v ilustracích sbírky 100 básní vedle těch sedících básníků Kasen-e objevily ilustrace, které ilustrovaly jakoby motivy z těch básní, o čem se v nich psalo. A takovým básníkům, protože básně se řeknou uta, se říkalo utae. Tyto ilustrace pocházejí z ručně kolorované dřevořezové knihy z Jakunin Išu s ilustracemi prvního známého malíře, takzvaného ukiyo-e, neboli obrázku prchavého světa, který se jmenoval Hishikawa Moronobu. Ten zemřel v době Genroku 1694. Je to černobílý dřevořez, později ho kdo se vybarvil, a jsou zde teda oba dva typy, o kterých jsme mluvili dosud, to znamená Kasen-e, a nyní budeme mluvit o tom druhém typu, o tom Uta-e. Ty Uta-e, vidíte, že je to Uta jako báseň a E jako obrázek, čili obrázky básní. Jsou obrázky motivů ze slavných básní a často se objevovaly už od konce 16. století na skládacích zátěnách biobu, malovaných sitými přírodními pigmenty na pozadí vykládaném stence vytepaného zlata či stříbra. Ty přepichové velké zástěny biobu sloužily k dekoraci a k oddělování prostoru v nádherných síních paláců, které v té době zářily opět zlatem, jako kdysi v době Heian. Některé z těch paravánů úplně zjevně ilustrovaly poetickou náladu a nějakou známou báseň. Tady to je bezesporu ilustrace k této anonymní básni, která zní: nevidíš kopec ani pláň na ani stráň na pláni Musashi. Měsíc tam lehá do trávy a tráva ho zas vynáší. Pochází ta básně ze sbírky Shokuko Kinshu, jako je to číslo 425. Další útaje na biobu by mohlo být obrazem k motivu básně z Jakunin Išu 3 od Yamabe no Akakita,
opět velmi známá monouta ornamentální báseň. Yamabeno Akakito patřil ke generaci té nejstarší sbírky japonské poezie Manryoshu a byl činný teda na začátku 8. století. Ta báseň zní: v zálivu Tago se zastavím a vzhlédnu. Hora Fuji, vysoko v bílém nedohlednu, na věčný vrchol věčně sněží. A zde vidíme úplně jiný typ ilustrace, který nemá obrysové linky, je svižně a lehce načrtnut akvarelem, jde pouze teda po živém obrysu těch zvířat a namaloval tuto plošnou dekorativní malbu mistr dekorativní malby, který se jmenoval Ogata Korin. Předtím jsme viděli kaligrafii jeho otce. Také Korin patří k velkým malířům japonské tradice. A zde by mohla být asociací báseň od Michi Mitsua, která zní: Akenu to te nobeyori yamani irushikano atofuki okuru hagi no hitakaze. Česky: svítání, splání se do lesů vracejí plaché laně a v jejich stopách vane vítr vonící šalvějí. Tady jsem si dovolila určitou licenci, protože hagi, to jsou keříky, které u nás opravdu neznáme, tak jsem tam vložila šalvěj. A zde vidíme od žáka Korinova, nebo následovníka, který se jmenoval Suzuki Kitsu a tvořil už v polovině 19. století, byl pokračovatelem té školy Rinpa. Vidíme křepelky Uzura, které se skrývají mezi podzemní travou na pláni a nad nimi vychází teda dorůstající měsíc. Tato zástěna dvojdílné biobu by mohla být ilustrací takové slavné epizody číslo 123 ze sbírky příběhů z Ise, kde se praví: v dávných dobách žil jistý muž, který se přesytil své lásky k dívce z vesnice vysoké trávy Fukakusa a napsal jí tuto báseň. Po celá léta vysokou travou chodil jsem za tebou do vsi. Kdybych teď navždy odešel, zaroste se starostím. A dívka odpověděla: jestli se cesta k nám ztratí v trnitém křoví, jako křepelka budu tu stezkem naříkat. Snad vrátíš se na lov. Kdo ví? Muž byl tou její básní tak dojat, že se rozhodl ještě neodcházet. Takže i japonská literatura, monogatari, jsou vlastně básně ukryté v nějakém epizodickém příběhu. Další utáje dvoudílný paraván od téhož Suzuki Kitsu ukazuje jívu a volavku a ilustruje báseň od mnicha Shotetsua. Do oblačné říše přirozeně a tiše volavka se vznáší, bílá křídla nad ránem rozpíná a sníh se k nebi snáší. Pardon, a sníh se k zemi snáší. Daleko známější a rozšířenější ovšem než tyto malby, které zdobily jen domy velmi zámožných samurajů,
byly dřevořezy, které se v polovině 19. století šířily mezi občany, mezi řemeslníky a obchodníky a obyčejnými měšťany v městě Edo, hlavně v Tokiu dnešním, ale i v ostatních velkých městech, jako byla Nagoya, Osaka, Kyoto, Kobe. A tyto barevné obrázkové nishiki-e, brokátové tisky, vycházely ve velkých nákladech a daly se pořídit za levný peníz. Lidé si jimi zdobili paravány a velmi často vlastně byly i ilustracemi nějaké básně. Od pozdních 20. let 19. století byly nesmírně populární dva krajináři. První z nich se jmenoval Hokusai a druhý Hiroshige. Ten Hokusai, to byl japonský malířský génius rovný Leonardo da Vinci, mu byl nesmírně zručný jako malíř, žil 90 let a zanechal za sebou gigantické dílo. Jeho nejznámější dílo bylo 15-dílné kompendium tisíců malířských motivů, které se jmenuje Hokusai Manga, a tam uslyšíme už to manga, které se táhne až do dnešní mangy. To vstoupilo jako pojem do všech světových jazyků. Hokusai byl ten první, kterého si povšimli západní umělci, když začali být očarováni krásou těch japonských dřevořezů. Zde vidíme jeden z vodopádů, které Hokusai namaloval kolem roku 1835. Je to obraz, který by mohl ilustrovat slavnou báseň z Hyakunin Ishu, která zní: proud bystřiny se před balvanem v cestě rozdělí a v zápětí zas splyne. Řekni, proč i mine? Je to milostná výzva, pochopitelně. A tady vidíme další vodopád, který je podle mého naprosto geniálním zjednodušením toho motivu, který je až abstraktně vyjádřen, a dá se říci, že vzhledem k tomu, že vznikl kolem roku 1830, předeběhal vývoj světového malířství o dobrých 100 let. Je to čistá abstrakce vodopádu a můžeme asociovat báseň, kterou opět napsal Arivara no Yukihira v 9. století, při pohledu na vodopád Nunobiki, jako stížnost na to, že dosud nebyl povýšen. Básně mi se totiž také vyjadřoval nesouhlas nebo stížnost na pomalý postup dvorské byrokracie. Není snad vyšší vodopád mých slzí, ztracených v marném čekání na to, že už brzy dojdu povýšení. Ten malíř tady toho obrázku Yanagawa Shigenobu byl zetěm toho velkého mistra Hokusaje a mnohé od něj pochytil, ale tu abstrakci šel ještě dál než samotný Hokusai, největší mistr 19. století. A jsme u Hiroshigeho, který začal dělat celé série krásných krajin Japonska, takzvaných slavných míst Meisho. Začínal také na začátku 30. let, a protože zemřel v roce 1858,
tak za tu dobu začal vytvořit dlouhé série krásných japonských krajin, které na rozdíl od Hokusai, který byl takový odvážnější, abstraktnější, vynikali v tom, že dokázali geniálně zachytit atmosféru dne, atmosféru svítání, šírání, noci, zamřeného měsíce, padajících mlh, hustých dešťů, sněhu, ale i jasného slunce. On byl největším básníkem atmosféry. A tento střední list triptychu s mořským zálivem by mohl ilustrovat báseň od Ueno Chisato z Hyakunin-shu číslo 23, která zní: když září měsíc, zdá se, že smutek obestřel tisíce věcí. Nejen já samotný jsem postižen podzimem. Tady vidíme podobnou smutnou podzimní báseň, která z ní je od Michary Jodzena. Jsem tak sám. Vykrádám se z domu ven a strnu. Jak den zhasíná, také krajina skomírá podzimním soumrakem. Ale vidíme, i když je zde jasný západ slunce, že ta krajina zdaleka není tak magická jako od Hiroshigeho, protože jejím autorem zde je podepsán je Kuniyoshi, což byl bytostný figuralista. On ty krajiny nedovedl tak dobře zachytit a tady je zřejmý rozpor s tím, že ta básně říká, jak je básník Mich Liozen sám, a přitom ho tady vidíme v družném rozhovoru s nějakým vesničanem. Vrátíme se teda k Hiroshigemu, který krásně dovedl vystihnout ty pilíře hustého deště nad mysem Karasaki zde. A báseň říká: pro léta stáří mi nic na světě nezbývá. I stará sosna se přiklání jen k moři. Mé samotě se vyhýbá. A zde máme Hiroshigeho jako mistra sněhu a k němu báseň. Ve vsi na horách napadá sněhem smutek a strach z osamělosti bez lidí. Už ani trávu nevidím. Další velký malíř toho 19. století, jehož malby se rozšiřovaly ve formě dřevořezu, byl Taisō Yoshitoshi, který zde ilustruje v cyklu 100 podob měsíce prastarou báseň o dvorní dámy Murasaki Shikibu z Genji Monogatari, kde je krásně zachycena melancholie Aware, která patřila ústředním termínům, estetickým termínům té staré japonské poezie. A Aware, melancholie, zamyšlení, smutek nad pomíjivostí věcí a života proniká celou tou klasickou japonskou kulturou. Tato básně pochází z 11. století z toho slavného románu Genji Monogatari a týká se dívky jménem Svlačec Yugao, kterou zahobil duch žárlivé manželky prince Genjiho. A zní: přicházím blíže, abych spatřil její líce.
jak tiše sní do smívání. Sličný slačec uzdí chýše. A zde je ta krasavice, která se poté, co svůj duch žádlivé manželky zahubil, proměnila v ducha. A dlouhá léta sužovala roztoužené srdce prince Genjiho, který ji vlastně nechtěně zahubil. Ale nemusí to být přímo tyto staré dřevořezy. Ještě ve 20. století se ta technika toho nishiki, toho dokonalého dřevořezového stvárnění nějakého obrazového motivu, odrážela v takzvaném Shinhanga novém dřevořezu, který už je, jak vidíte, celkem realistický. A tato Shinhanga by mohla ilustrovat prastarou báseň z Jakonishu 31 o sněhu. Na starou ves se snáší bílý sníh, jako když luna probouzí bledé ráno v průzračných závojích. A teď se obracíme k tomu nejsložitějšímu, a to jsou paraboly Nadzorae. Podivná přirovnání nějakého úplně jiného motivu k těm starým básním. Jsou to takové obrazové hádanky bakvízy. Ten vztah k básním je zakódován v konotacích a asociacích a bez znalosti japonské kulturní tradice je vlastně ten obsah těch obrázků nesrozumitelný. Tady vidíme bažinu s kosatci, ale ten obraz kosatců jasně odkazuje k prostarému akrostichu, jehož autorem je opět náš starý známý milovník Arivara no Narihira, hrdina Isemonogatari, který je vyhnán z hlavního města, kde nechal svůj milou a putuje až na kosacovou pláň Yatsubashi v epizodě 9 toho Isemonogatari a tam znaven se s tou složí báseň, kterou posílá za svou ženou do města. A ta báseň svými prvními písmeny dává dohromady jméno toho kosatce Kakitsubata, český kosatec. A ta báseň zní Karakoromo kitsunare nishi sumashi areba harubaru kinuru tabi o shizomo. Česky, kéž by tu byla oděná v čínský šat, samé hedvábí, teď dal si je vše, co mám rád, cesta už mě nevábí. Čili to byla obrazová hádanka a teď je báseň, která zní bojím se, ale ne o tebe, o svou ztracenou lásku. To ty jsi na svou smrt přísahal a dával život v sázku. A k ní je tady podivný trosečník, který mává za lodí, která mizí v dálce. Je to jakási obrazová hádanka Nadzorae k původně milostné básně od dvorní dámy Ukon a je na ní vyhnanec Shunkan, bývalý opat kláštera Hoshoji v Kyotu, který chtěl svrhnout vládu zloducha Taeri no Kiyomoriho v 12. století a poté, co ho Kiyomori poslal do vyhnanství a omilostnil jeho průvodce, zůstal na tom ďábelském ostrově úplně sám a zoufale hledí za tu lodí odvážející jeho společníky. A ví, že se nikdy už do toho hlavního města Kyoto nedostane. Je zoufalý z toho vědomí, že prohrál svůj život, že ho dal v sázku a je konec.
Takže milostná báseň se mění báseň zoufalého trosečníka a tam je ta vazba té původní básně s tou novou ilustrací, která pochází od asi z roku 1842. A tady vidíme krásnou dámu s vějířem a k ní je báseň. Podzimní vítr z rána ulehá do trávy na holé pláni. Kosí stébla ověšená drahokami bílé rosy. Zase Jakunin Išu 37 Buniano a Sajasu. Podzimní báseň, přírodní lirika. Ale co tam dělá ta dáma? Na začátku 11. století pojal císař Toba za svou další milostnici krásku Tamamo, ale záhy onemocněl. Nikdo si z jeho nemocí nevěděl rady, ale jakási souvislost s novou favoritkou byla všem zřejmá. A proto se jí dvorní dámy pokoušely zabít nožem, ale nepovedlo se. Chtěli ji zkosit jako drahokam rosy na stéblu trávy. Až věštec Abeno se jim odhalil, že ta kráska je vlastně 9 ocasá liška, vysady těch 9 paprsků za ní. A zaříkáním se mu ji podařilo vyhnat zpět na plán Nasu, čili vlastně mizí v té pláni jako ten vítr, který tam uléhá. A ten klíč k té vazbě na báseň je v tom komentáři, který je tady nalevo od signatory umělce, kterým je Utagawa no Kuniyoshi. Prvé jsme si říkali, že on byl spíš teda mistrem figurální malby, což zde dokládá. Čili báseň zdánlivě nesouvisící a na čtenáři a vlastně divákovi nebo kupci toho dřevořezu bylo zjistit, jaká je tam souvislost. Nadzora je. Obrazový kvíz. A tady máme zase to samé, co už jsme viděli prvé. A nyní si to vysvětlíme z hlediska toho císaře Sutokuwa, který je autorem této básně. My ho vidíme tady. Ten proud bystřiny se před balvanem v cestě rozdělí a v zápěti zasplyne. Řekni, proč i my ne. A místo vodopádu, který jsme viděli prvé, zde vidíme jakéhosi ďábla nad spěněným mořem, do kterého se blízká. A dozvídáme se v komentáři toto, že císař Sutoku byl po prohraném boji o nástupnictví v roce 1156 svým bratrem vypuzen na 8 let do vyhnanství u moře na ostrově Shikoku. Chytla ho zášť tak silná, že se proměnil na boha bouří, před kterým se rozdělují i vody a zase splývají ty vody toho moře jako před Mojžíšem. Jeho původní svůdnická báseň, kterou zde napsal původně nějaké dvorní dámě, protože si ji chtěl přisvojit, tak je tady užita v úplně novém, trpkém a nadpřirozeném kontextu. A to byla právě ta pikantnost toho zjistit, jak se ta stará báseň stahuje k tomu, k té legendě o císaři Sutoku. A tady máme další nadzoraje, hádanku obrazový kvíz, kde je báseň Dlouhá je cesta přes horu Oe i po pláních až na most do nebe. Láká mě na ně má touha, ale ne tvoje vyznání. Ta báseň je psaná tady, tady je její autorka komorná Koshikibu, což byla dcera slavné básnířky Izumi Shikibu. A ten příběh je velmi složitý a vztahuje se k epizodě, kdy se k této mladé básnířce
Šikibu, mladičké úplně, snad 16-leté, přitočí ulisný dvořan Sadayori a vysmívá se jí, že zítra nebude schopná na soutěži básníků přednést žádnou básničku, protože její maminka, která ji zřejmě radí s poezií, odjela do svatyně v dalekém kraji mostu do nebe Amano Hashidate a neposlala dceři psaní s hezkou novou básní. A dcera mu právě, ta slečna Košikibu mu právě odsekne touto básní, kde říká, dlouhá je cesta přes horu Oe. A ta je tak plná narážek. A dokonce je tam i erotická narážka. Maminka mě neposlala dopis. Neposlala mě vyznání, ani ty jsi mi neposlala vyznání. A ještě si tady dovoluješ moje komentáře o tom, jak je dlouhá cesta za maminkou až na most do nebe. Prostě mladá Košikibu dvořana naprosto utřela. Uzemnila a zesměšnila. A teďkon je důležité, že v té původní básni se říká Ueyama ikuno no michi no tokereba mada fumimo mizu amano hashidate. Tam je důležitá, že ta cesta na ten most do nebe Amano Hashidate vede přes horu Oe. A co zde vidíme, je strmá hora Oe a na ní podivná bytost s dvěma malými pážaty. Má nad čelem ruku, rozlíží se po krajině jako hrdý jelen, když stoupí na scénu se svým paroužím. A co to je? A my se zde dozvídáme, že ten klíč je právě v té hoře Oe a toto je denní podoba monstra z hory Oe, které se jmenuje Shuten-dōji. A ten vyhlíží příchod válečníka Raiko a jeho pěti bojovníků, kteří ho opijí a zabijí hned příští noc, kdy on se převtělí do obrovité příšery a těch šest statečných válečníků tím osvobodí skupinu panen, které monstrum po léta unášelo z hlavního města Kyoto, zneužívalo a požíralo. Takže k této lirické básni je tady vlastně namalované monstrum. Je to rozkošná asociace a takových kvízů a hádanek bylo ve spojitosti se starou japonskou poezií Hyakunin Isshu vypracováno v grafické podobě, v podobě obrázků, asociací a konotací. Mnoho jsou toho celé série, hlavně z 19. století. A my si na ženou ukážeme ještě, jak vypadalo to monstrum Shuten-dōji z hory Oe, když spinkalo ve své noční podobě a nechalo se laskat a hladit těmi krásnými panemi unesenými z hlavního města. Je to svitek ze 17. století, detail z Shuten-dōji. Já vám děkuju za pozornost a omlouvám se za dlouhé povídání. Byla bych ráda, kdybychom mohli pokračovat.